Ledový muž Wim Hof posouvá hranice lidského těla a dělá lidi zdravějšími i šťastnějšími. Man on a Mission, jak sám sebe tento pozoruhodný muž často označuje, držitelem několika světových prvenství v extrémních sportovních výkonech, nad kterými byste jen nevěřícně kroutili hlavou. To ale není vše, rodák z nizozemského Sittardu dokáže zdánlivě nemožné a nad jeho schopnostmi ovládat své vlastní tělo doslova žasne i moderní věda. Čím je tento chlapík přezdívaný jako ledový muž vlastně tak zajímavý? 16. března roku 2000 stanovil tehdejší světový rekord pro nejdelší uplavanou vzdálenost pod ledem. S uplavanými 57,5 metry pod tlustou vrstvou ledu se tak zapsal do Guinnessovy knihy rekordů. Zajímavostí je, že tento nevšední kousek byl filmován nizozemskou televizí a zkušební pokus, který se udál den předem, mohl skončit katastrofou. Eismanovi totiž zabrzla rohovka a plaval tak oslepený. Naštěstí ho zachránil připravený potapič. Jakmile tomuto extrémnímu sportovci začal docházet kyslík, když nemohl najít vysekanou díru v ledu, která ho měla vysvobodit. Jeho oficiální webová stránka zmiňuje, že pod svůj výkon dokázal ještě vylepšit a pod ledem uplaval celých 66 metrů. 26. ledna 2007 v Oulu v severním Finsku zaběhl tehdy nejrychlejší bosý půlmaraton pouze v šortkách za čas 2 hodiny 16 minut a 34 sekund. Tento čas v lednu 2021 překonal 50-letý otužilec Josef Šálek, který v Pelhřimově zaběhl půlmaraton v 5-stupňovém mrazu v čase hodina a 36 minut. V roce 2007 vystoupil na Mount Everest do výšky 6,7 km pouze v šortkách, ano, přesně v takových, které byste si normálně vzali v létě na pláž. Ve výstupu na vrchol hory mu zabránilo zranění nohy, kvůli kterému musel výstup ukončit. V roce 2009 uběhl ve Finsku za arktickým kruhem maraton v teplotách kolem minus 20 stupňů Celsius s časem 5 hodin a 25 minut. A málem bych zapomněl dodat, že to bylo opět v šortkách, sandálech a po pomyslném protnutí cílové pásky dostal chuť na pivo. V únoru 2009 vylezl na nejvyšší horu Afriky Kilimandžáro, samozřejmě opět jenom v šortkách. V září roku 2009 uběhl další maraton, tentokrát ale v teplotách okolo 40 stupňů Celsius. V rozpálené namibijské poušti, aniž by se napil doušku vody. Během výkonu ztratil údajně necelých 6,5 kg tělesné hmotnosti, z čehož bylo 5,2 litrů vody. V roce 2013 stanovil tehdejší světový rekord pobytu v nádrži s ledem po dobu 1 hodiny a 53 minut a 2 vteřin. Do roku 2017 byl držitelem 26 zápisů do Guinnessovy knihy rekordů. Podle představených ledových rekordů už asi tušíte, že řeč je právě o legendárním Wim Hofovi. Možná i díky jeho neuvěřitelným výkonům a celosvětové osvětě o benefitech otužování a dechových cvičení se řady jeho příznivců a následovníků raketově rozrůstají. O jeho popularitě svědčí i nebývalý mediální zájem, kdy se Wim Hof objevil například v pořadu Superhuman z dílny Discovery Channel a pozornost mu věnovala i stanice BBC nebo lifestyleová platforma Vice. O hladu po informacích, které s radostí dál předává, svědčí i fakt, že je častým hostem řady oblíbených podcastů. Objevil se například u populárního Tima Ferrise, Richa Rowla a nebo legendárního Joe Rogana, kdy Joeovi popisoval další z husarských kousků, kde ve výšce asi 2000 metrů nad zemí svěřil svůj osud na několik vteřin víře v sama sebe. Vydržel být zavěšený na balonovém koši za jeden prst asi 25 vteřin. A jak jinak, než v zimě, v chladných podmínkách, které situaci dělají ještě těžší. Po jeho know-how v podobě Wim Hofovy metody, které předává lidem po celé světě formou živých nebo online kurzů, se stále prahne. Tato unikátní metoda, která spojuje dechové cvičení, terapii chladem a práci s nastavením mysli, takzvaným mindsetem, má pomáhat se zlepšením spánku, snížením stresu, zlepšením imunity, zvětšením úrovně energie pro běžný i sportovní život a také urychlení regenerace, o čemž svědčí Wim Hofova spolupráce s fotbalovým klubem FC Burnley, který působí v anglické Premier League. Tento ledový superman však není žádný ezoterik, i když mnoho jeho experimentů a rekordů zní spíše jako z jiné planety, vědecký výzkum ale říká opak. I když je stále mnoho věcí, které ještě čekají na potvrzení nebo vyvrácení, Wim Hof se neobjevil jen tak z ničeho. Pozornost vědců a milionů lidí po celém světě získal i díky desítkám let usilovné práce a šíření svého poselství. Během svého dosavadního života zvládnul světu představit své výjimečné schopnosti i ve vědeckých experimentech, ve kterých doslova dokázal přepsat učebnice fyziologie a ukázat odborné veřejnosti, že věci, které považovali za nemožné, jsou skutečné a v lidských silách. Jak sám říká, nejdůležitější bylo, že jsem dostal pozornost vědecké komunity,
která mi do té doby říkala, že věci, které dělám, nejsou fyziologicky možné. Wim Hofova metoda je vědecky prověřená, dokáže totiž stimulovat imunitní systém a ovlivnit hormonální produkci takovým způsobem, která pozitivně ovlivňuje náladu a zvyšuje odolnost vůči externím formám stresu. Nechali byste se pro vědecké účely dobrovolně infikovat endotoxinem a vystavit se tak nepříjemným horečkám, zvracení a bolestím hlavy? Já teda taky ne. Ale Wim Hof to pro dobro vědy udělal. Díky ovlivnění autonomního nervového systému a imunitního systému skrze jeho vlastní metodu se dokázal těmto nepříjemným symptomům vyhnout. To ale není vše. V další studii stejných výsledků dosáhla i skupina 12 lidí, kterou Wim Hof naučil jeho metodě. U kontrolní skupiny, která neprošla jeho výcvikem, se dostavily očekávané symptomy infekce endotoxinem. To dokládá fakt, že kouzlům, které Wim Hof se svým tělem dělá, je možné se naučit a pozitivně tak ovlivnit svůj život. A co jeho legendární pobyt v ledu? I když byl Wim Hof téměř celý zasypán ledem, tedy mimo hlavu a jednu ruku, ze které mu pravidelně odebírali krev, dokázal vědomně změnit fyziologii vlastního těla. Během výzkumu v roce 2007 jeho tělesná teplota postupně klesala na úroveň, která je pro běžného člověka neslučitelná se životem. Iceman byl ale schopen za pomocí meditačních technik tělesnou teplotu zvýšit, což bylo do té doby v medicíně považováno za nemožné. A jak člověka vlastně napadne měnit životy lidí k lepšímu po vzoru toho svého? O své životní štěstí musel Wim Hof tvrdě bojovat. Jeho manželka Olaya trpěla depresemi a v roce 1995 spáchala sebevraždu. Skočila z 8. patra bytového domu a Wim Hof zůstal se svým zlomeným srdcem a se 4 dětmi, o které se musel postarat a být pro ně oporou, což je podle mého názoru nejpůsobivější věcí na seznamu jeho rekordů. Dlouho hledal smíření s touto skutečností za pomocí jógy a různých fyziologických směrů. Pak si ale vzpomněl na jeden zimní den, kdy jako 17-letý teenager seděl na lavičce v parku, pozoroval zamrzlé jezírko a nenapadlo ho nic lepšího, než se do něj ponořit a za pomocí vědomého dýchání a chladu dokázal svou mysl zcela vyprázdnit. Cítil jsem, jako kdyby mě led volal. Podíval jsem se na hladinu jezírka a hned jsem věděl, že musím vlézt dovnitř, dodává samotný Wim Hof. Když z vody vylezl, cítil se klidný a zrelaxovaný. A co bylo dál? Už moc dobře víte. A co je teda myslí chlápka pocházejícího z 9 dětí? Nic menšího než to, aby byl člověk silný, zdravý a šťastný. A možná i díky tragické životní události, která mu vzala jeho životní lásku, chce Wim Hof pokračovat v intenzivní spolupráci se špičkovými vědci, aby společně dokázali, že je možné pomocí jeho metody zvládat úzkosti, deprese, posttraumatické stresové poruchy, takzvaný PTSD, strach a trauma, které sídlí v hlubinách našeho mozku. Společně se špičkami v oboru touží Wim Hof učinit svět lepším místem k životu. Pro některé je rodák ze Sittardu, jehož ledová životní etapa začala v roce 1976 vizionářem a pro druhé pouhým bláznem. Ať už je váš názor jakýkoliv, nelze sympatickému Icemanovi upřít, co vše se mu podařilo s pomocí vědy dokázat. Samotný Wim Hof skromně dodává, že čeho je schopen on, dokáže každý, což naznačuje také obrovský zájem o jeho kurzy. Děkovné vzkazy a ohlasy na jeho oficiálních webových stránkách. Uvidíme, jaké vědecky potvrzené nebo vyvrácené výsledky Wim Hofova metoda v budoucnu přinese. Jak jste na tom vy? Propadli jste kouzlu ledové vody, dechovým cvičením a prací s nastavením mysli podle Wim Hofovy metody? A jak se díváte na jeho až nemožné výkony? Podělte se s námi o své zkušenosti s otužováním nebo Wim Hofovou dýchací metodou a nezapomeňte video sdílet i mezi své přátele. Mějte se a uvidíme se u dalšího dílu.